Dnes se nacházíme na konferenci nazvané Lídři lídrům. Máme zde několik desítek starostů a zastupitelů ze všech regionů České republiky. A chtěli bychom vytvořit bázi ve spolupráci s Topazem na tom, aby mohli tyto komunální politici jednak sdílet své vlastní zkušenosti a zároveň mít možnost naslouchat i lidem, kteří mají přeci jenom větší přesah i třeba do zahraničí. Takovéto konference jsou velmi dobrou příležitostí, aby si lidé vyměňali názory, aby hledali odpovědi v takéto, povedzme, společnosti lidí s různou zkušeností. TOP 09 je strana, která má opravdu stovky komunálních politiků a smyslem vlastně klubu starostů, který spolupořádá i tuhle akci, je spolupracovat s těmito komunálními politiky, to znamená, že to jsou hlavně zastupitelé, radní, místostarostové a samozřejmě starostové. Oni jsou v té první linii v kontaktu s voliči a každé jejich pochybení je strašně vidět. A také každý úspěch, to, co pro obec udělají, je také vidět. Takže úspěšný komunální politik je to nejcennější podle mého názoru, co každá politická strana má. V tom Evropském parlamentu je také problém v tom, že za mnou nejsou žádný postavený chodníky, žádný fungující semafory nebo opravené školy. Což jsou všechny věci, které já vůbec nesnižuju. Naopak, to je všechno v pořádku, jsou v té komunální politice, kde se ukazuje, že ti lidi, kteří to fakt dělají dobře, tak jako uspějí, protože ti lidi to vidí. Bohužel do toho Bruselu a někdy ani do té národní politiky vidět není. Tato konference se jmenuje Lídři lídrům. Jak by měl vypadat správný lídr? Já bych tady ocitoval naše starý skautský heslo. Buď připraven. Správný lídr, či vůdce nebo vedoucí, musí být vždy připraven. A být konzistentní, nebýt třinou.